Zdarec, vítám vás z dalšího videa, já jsem Davík a dneska si jdu zahrát nějaké Ranked Skywarsy, tak jdem na to. No, mám kit Champion a jsem v tom fakt špatný v tomto, takže nečekejte nic dobrého. Prostě jenom se snažím hrát, takže uvidíme, jak to dopadne. A jenom, co jsem chtěl říct, tak... Jo, tak jsem to právě zapomněl. Ne, zítra, nebo pozítří by měla vidět, myslím, montáž ze Skywarsu. A jsem si vzal k srdci jeden koment, že tam dávám málo nějakých efektů nebo přechodů a takových. Tak jsem se pokusil to zlepšit, takže uvidíme. Nečekejte fakt nic světoborného, už jsem možná říkal, nevím. A protože fakt zatím se jenom učím, takže nic moc dobrého to nebude, ale uvidíme. Uvidíme a teď se bojím, že tady někdo bude. Že už tu není asi žádná čestka. Bych mohl zkusit zničit tyto věci. Diamanty, získat z toho nějaké diamanty a pak si vycraftit třeba chestplate, ale teď už tady slyším týpka, který jde na mě a počkat, proč hoříš? Dobré, já jsem vyhrál, cože? Tak to bylo spíš štěstí, protože to byl poslední týpek, ještě měl půlku HP pryč, takže netuším, jak se mi povedlo to vyhrát, že jsem, já nevím, prostě určitě jsem dobrý a to je tím, ale nenechal jsem tam náhodou čestku, nenechal. Tak, voda a žádnou spítku nemám, bohužel. Což je celkem škoda, protože ta se vždycky hodí. Tady mají ještě ty skauta se spítkou a dávají o dost lepší komba než já bez spítky, že jo. I s championem jako největší trapák. Jejda, jejda. A já si jdu ještě tady pro tuto čestku. Jestli se mě týpek nepokusí zabít, nebudu ji ničit ani. A toto vypadá líp. Ne, počkat. Fire si dám. Pum, zemři. Dobře. Já se radši pokusím zdrhnout, nejde nikdo za mnou. A pak to tam půjdu vyklínapovat jako nejhorší hráč na světě. Jak se to dělá? Ne, neberte si ze mě příklad, tak nechám ho zhořet. Vypiju si heal. A jo, netrefím ho, ani ho netrefím prostě. Boom, a jsem mrtvý, good game. No, tak jsem si taky zkusil vzít scouta, takže uvidíme, jak to dopadne. Ale zase kterou fakt neumím, protože já jsem zvyklý. Já jsem celkem jakoby... Jsem špatný a vyhrávám nějaké fighty jenom díky blokytování. Takže nevím, uvidíme, jak to bude. A teď se ještě vycraftím chestplate. V craftění jsem taky mega špatný, já jsem vlastně úplně ve všem špatný. A spítky si dám sem a to tak všecko a jdeme na ně. Tady skočím. Doufám teda, jo. A co teď? Tady už někdo byl. A teď už se tam fightí. Takže pokusím se ho tady zabít. Bum, zemři. Zemři, říkám. Měl perlu, trefil jí, bohužel. Ale zemřel. A já mám teďka taky perlu. To jsem velice rád. Že mě teďka týpek zabije, protože mám Blacksmitha. Tak co to je za kit? Jo, vyhrál jsem. Tak popravdě jsem čekal, že vůbec nic nevyhraju dneska. Ale už dvě hry. Takže sice to bude asi všecko, co jsem dneska vyhrál, ale... Cokoliv se počítá, všechno se počítá tak. A máme tu, jo, tady je crafting. A co se vycraftím, gatě? Ne. Ne. Ono je podle mě lepší takto se vycraftit helmu a boty, než jenom kalhoty. Jako podle mě, že jo. Já to taky moc nevím. A nevím, co to teďka dělám s tou inventáří. Takže takto jsem to chtěl. Tady máme týpka. Tak ho jdem zabít pořádně. Ten útočí na někoho, já útočím na něj, jak útočí na někoho jiného, to dává smysl, ne? Počkej, kde? Já si tě nevšim, ale počkej. Ty jsi dobrý, a to já nemám rád fajtění dobrých hráčů. Fajtění dobré hráče, tak. Rychle regen. Ještě speed, to ne, tam mě nedojde. Tak si musím zregenerovat rychle. Tady ne, nepostavím ani jeden blok. Jakože je fakt profesionální hráč. Kolik nás je, jo, už jenom dva. Sedím za speedku. Tak a jdem ho zabít, ne? A ten je dobrý, level 97. Jo, ještě mám meč. Takže bude určitě lepší. Ne, já mám tak strašný aim. Já jsem tak špatný. Teď umírám. Jako fakt pořádně. Dobře, ta speedka nebyla nutná. Se portnu a zemřu dobře. No, říkal jsem, že to bude všecko. Všecky ty dvě výhry už nic nevyhraju určitě, ale... Aspoň se pokusím ještě něco. A pokud s ním divně, nevím, dneska mám asi něco s hlasem. Nevím, uvidíme, jak to bude znít i v tom videu. Možná se to zdá jenom mě. Tak si vycraftím zase chestplate.
A doufám, že nespadnu cestou na střed, což se mi stává moc často. Tak nějak seřadit, to je asi všecko. Ještě toto. Bum, vyházím to do voidu, to je chytré. Radši ani nebudu speedbridgeovat, ani z takového. Ani nepouštět neumím mluvit, nepouštět shift. Protože to se mě nevyplácí, protože to neumím. Nebo uměl jsem to, já nevím, poslední dobou mě to prostě nejde. A já se asi pokusím si trochu seřadit věci. Toto se mi líbí, ale to, co jsem dostal, to se mi hodně líbí. Asi luk nepotřebuju. Jo, to je tak všecko. Ještě něco takového. Tak, teď to mám skvěle seřazené a jdem najít někoho dalšího, tady se fajtí. Nebo nefajtí, ne, to se mi zdálo, dobře. Tady je týpek. Jejde, jejde, se ho budu bát, no už se ho bojím. Protože bez takové nějaké dobré věci už. A už tady jeden týpek, já jsem si hodil blbě spítku, ahoj. Pojď fajtit. Pojď fajtit, jo, on dělá pastí bez tak. Co jiného by mohl dělat takto? Co jiného? Ok, asi už nic dneska nevyhraju. Ale co jsem taky čekal, že jo. Počkejte, já nechci spadnout do vojdu, doufám, že tady nikde nespadnu. Doufám, že ty diamanty nejsou... Jo, dobré, jsou dobře. Jsou pěkně a... Jo, ještě jedna česka. Jsi říkal, že jich je tu nějak málo a ani... Tu není crafting table, což není dobré. Ale co už. A teď si udělám jenom chestplate. Bum. A ještě jsem chtěl toto. Úplně naopak, než jsem chtěl. Jo, asi bych neměl hrát rankady. Radši fakt nebudu speedbridgeovat teďka. A pokusím se zabít tady jednoho týpka. Ne, ten vypadá dobře. Bum, zemři. Zemři, říkám. Bum, jo, dobré, mrtvý. Tak si vezmu zase enderperlu hezky. Bylo tu ještě něco, asi nic. A neměl nic, co bych potřeboval, asi ne. Ještě jo, healing měl. To je dobře. Ten si sem určitě dám. Místo lávy, kterou stejně nepoužívám. A ty zemři, prosím, ne, ty máš dobré jméno. Ty budeš určitě dobrý, jo, já nemám spítku, no. Tady je, ne, tady je. A zemři. Říkám, zemři. Proč nezemřeš, zemři. Dobře, asi já zemřu. Bum, doufám, že jsem to trefil. Jo, trefil jsem to nádherně. Tak, mám healing, ty nemáš, takže teď bych měl vyhrát. Měl bych vyhrát, říkám. Bum, zemři. Jo, good game. Tak, ještě tak poslední hra, nebo možná dvě. Jo, týpek ten, kterého jsem zabil minulou hru, mě píše. Ach jo. Netuším proč. Ještě potom, jak jsem ho zabil, tak mě napsal L. Jakože loser. A... Takže mě chce asi něco hezkého napsat znovu. A zatím nic nepíše. Když se soustředí na hru, tak je to správně. A jo, tady je helma. A to je zase tak všecko, co bych potřeboval srovnat. Srovnat, možná srovnat v hlavě bych si to potřeboval, ale to je vedlejší. A co? Ne, to není on, ale taky bych se ho mohl pokusit zabít. Ne, pokud mě nezhodí, že jo. Tak, teďka asi poslední hra. Takže všechny čestky. A tady jsou ty diamanty špatně, tady to nemám rád. Takto. A takto. Ne, tak jsem to pokazil, jsem měl zničit ještě tady toto nad tím a jo, tak je to správně. A tady ještě jeden schovaný diamant, dobré. A tady ještě poslední. A co teďka vycraftím? Zase chestplate, dobře. Dobře, tak špatně ho vycraftím. Tak si seřadím věci. Jako vždycky, oni ty rankedy jsou pořád to samé. Já nevím, jako, někdy si je zahraju, ale že bych je hrál nějak pravidelně a že by mě to nějak moc bavilo, tak to ne. Ale zas ty odměny, co za to dostanu, stojí za to. Jdem na něho. Co, já jsem to netrefil, nebo jo? Oh, teď jsem si zapl hacky. Oh, ne, hacky ne. Nejsou to hacky, fakt ne. Dobře. Možná tak ten týpek má hacky, já ne. Mě fakt zabije, co? Kde? Tak já zdrhám, no. Ale já, jo, počkej, tady jsou věci. Jsem si jenom vzal hezky a zdrhám. Měl healing? Měl, to je krása. A teď jdu zase vyklínovat. Spítka, jo, kterou netrefím. A on se portl. Škoda. Jo, co? Jak jsem vyhrál? OK. Tak proč ne? No.
Říkal jsem, že to bude poslední hra, ale asi nebyla, protože mě to nějak začalo bavit. Dobře, tak toto bude určitě poslední hra. Jo, 100%, teď mi věřte. A ještě jak jsem minule, co jsem minule říkal, jo, minule jsem měl vlastně dát pod video nebo nad video, prostě jsem tam měl dát, jak se tomu říká, anketu, tak ji tam dám teďka, určitě ji vyplňte. A teď jdem hrát zase, co potřebuji, chestplate, že si vycraftím chestplate, to dává smysl. Dobře, pojď to zapínám, to nechci, jenom kdyby vás to zajímalo, tak to je, jak se tomu říká, crosshair mod, který je na to, abych si upravil ten můj křížek, který mám uprostřed, nebo jak tomu říct, no, křížek. A já chci nějakou oběť zabít, oběť zabít. Co tady nic zajímavého, jenom nějaké lávy blbé, které nikoho nezajímají, a tento týpek má dobré věci a bude dobrý, protože prostě bude, proč by nebyl. A zabil mě, no. Tak ale to by bylo pro toto krátké, nebo krátké, středně dlouhé video všecko. Doufám, že jste si to užili, moje faily, a uvidíme se zase u dalšího videa. Čus.